skákání profesorů do řečí, to ostatně není nového, a hlásit se horlivě, až způsobíme oční tiky jistým i nejistým profesorům. Za třetí, doma se neustále přesvědčovat o své genialitě a učení se ním rad. Za čtvrté, v hodinách méně oblíbených předmětů i profesorů, číst si pod lavicí, konzumovat různé pochutiny, poslouchat MP3. Za páté, nemrhat volným časem. I ten lze užitečně využít návštěvou restauračního a podobně uklidňujícího zařízení. Za šesté, řídit se selským rozumem a střízlivým úsudkem. Školu lze při troše fantazie považovat za výchovný a relaxační ústav, který slouží k odpočinku po divoce strávených nocích. Za sedmé, napovídat, opisovat a taháky pomáhat stejně postiženým studentům. Za osmé, za horlivé asistence a četných poznámek třídní přispět i svou troškou do mlýna k odsloužení středoškolské docházky. Za deváté, dále rozvíjet svůj rozhled v kulturních zařízeních všeho druhu. Za desáté, zbytečně neprovokovat učitele, neboť i u maturitní zkoušky platí víc hlav, víc ví. Tímto jsme pasováni na maturanty, přičemž budeme dodržovat všechna výše uvedená pravidla důležitá pro přežití a možná i vykonání maturitní zkoušky na první pokus. Se vším špatným souhlasíme a stvrzujeme svým škrabopisem.